Pan profesor Damohorský, právní otázky ochrany půdy, máte slovo. Takže dobrý den, dámy a pánové. Já chci pozdravit jak spolupanelisty, tak všechny přítomné online prostoru. Já budu snad poměrně stručný. Ta půda je určitě jednou z hlavních a nejvýznamnějších složek životního prostředí a má z hlediska právního výhody i nevýhody. Ta první výhoda a nevýhoda současně je, že je vlastnitelná, tedy patří do toho owned environment, do toho, co má vlastníka. Pokud myslíme půdu jako pozemek, jako parcelu, případně i půdu jako substrát zemský. Nemyslím tím půdu jako prostor pod střechou, i když geolog Cílek říká, že to historicky vzniklo, že tam ty lidi vymazávali tou helinou ty spáry pod tou střechou a protože se to jmenuje půda, ale to bych nechal stranou. To znamená, tady nutně musíme vzít do hry vedle veřejného práva, ať už životního prostředí, správního, trestního, finančního ve vztahu k těmu nevlastnitelnému životnímu prostředí i soukromý právo, tedy občanský právo, je to vlastník. A u nás ta situace je taková, že vlastníkem půdy, a teď nemluvíme o zemědělském, mluvím o lesní, ale i jakékoliv další zastavené půdě, může být kdokoliv. Dokonce devizový cizozemec v tom smyslu finančním, ale je to stát, zejména u lesních pozemků. Jsou to nejrůznější právnické osoby, od malých a družstev a malých subjektů až po holdingy, jejichž jméno nesmíme ani vyslovit. A jsou to samozřejmě i fyzické osoby, kterých je veliké množství, které na ní hospodaří. Ten základní problém na hospodaření na půdě, protože tady nejde oddělit tu ekonomickou složku produkční funkce půdy, to znamená produkci potravin, produkci textilí, produkci energetických plodin, od té ekologické, mimoprodukční vodohospodářská vlastně prostě půda jako složka. To dost dobře oddělit nejde, proto je i tady trochu problém právě toho tlaku mezi ministerstvy životního prostředí, který, jak řekl pan náměstek, je ústředním orgánem státní správy ochrany zemědělského půdního fondu a ministerstvem zemědělství, který má to vlastní zemědělství, tedy ten porost na tom pozemku, když to jinak řekneme. To je trošičku jinak, než je tomu u vody nebo u lesa, kde je to zase naopak. Ono se to těžko vysvětluje, zejména zahraničním studentům to těžko vysvětluje, že les u nás nemá životní prostředí, ale zemědělství a naopak zemědělskou půdu, že nemá zemědělský rezort, ale má to životní prostředí. To znamená, tady musím brát jakýsi v úvahu toho vlastníka. No a ten základní problém vidím v tom, že jakkoliv došlo po roce 90 určitým základním politickým a do jisté míry i právním změnám, tak nedošlo k těm fyzickým změnám, zejména navracení, nebo to, ta půda byla vrácena, ale prostě navracení té diverzity té zemědělské krajiny. Stačí, když se podíváte na katastr nemovitostí nebo spíš na mapy CZ nebo něco dalšího a dáte si pod to ortofotomapu a zjistíte, jak je to pestrý v severním Rakousku a najednou úplně vidíte, kde je státní hranice a najednou jsou tam větší a větší lány, prostě větší celky, které z různým způsobem neplnějí. Co se týče vodohospodářských funkcí, co se týče půdoochranných funkcí, co se týče diverzity a mnoho dalšího. Takže to je velký problém. Na jedné besedě s tuž už před lety, která byla, myslím, taky věnovaná půdě, bylo řečeno, že jsme pronajatá, ono by se mělo říct spíš propachtovaná země, takže to jsou spíš pachtovní vztahy. To znamená, že vlastně na té půdě nehospodaří vlastník té půdy, ale někoho jiný, který mu je to buď v lepším případě dáváno do užívání nebo pachtu za úplatu od toho vlastníka a v horším případě na tom hospodaří zcela bez vůle vlastníka, někdy bez jeho vědomí, hospodaří na černo, přesto má teda nějaký profit a čerpá evropské dotace. To je samozřejmě dost velký problém, možná je společenský, ale asi není moc síla tohle to řešit. Když jsem se díval na statistiky, tak malí a střední zemědělci jsou na tom o něco lépe, tedy z větší části hospodaří na svým a míň mají pronajato nebo propachtováno. Ty velký subjekty jsou podstatně více na cizím a podstatně míň mají toho vlastního.
To znamená, tady je otázka, jak skloubit tři systémy. Ten první systém je ten ekonomický, provozní, produkční, protože prostě jíst musíme a další produkty potřebujeme z toho zemědělství a i dřevo, když vezmu les. Ten druhý je ten systém ekologický, aby to bylo co možná diverzifikované, aby ten les nebo ta zemědělská půda fungovalo, dělalo ty mimoprodukční funkce a byla tam zvěř prostě polní a tak dále, což dneska nefunguje. No a třetí, jak skloubit ten systém sociální, to znamená vztah kulturu a vztah k půdě jako takový, protože ten vlastník si většinou tu půdu úplně nezničí, protože ví, že na něm budou hospodařit jeho ještě děti a praděti. Zatímco když to je v nájmu v pachtu, tak jsou to námezní žoldáci, kteří koukají ať už v lese nebo na zemědělské půdě z toho vytřískat co nejvíc. Já jsem si náhodou dneska dělal úklid v kanceláři. Po letech na fakultě leda, co jsem vyhodil, našel jsem tam jakýsi návrh zákona o ochraně půdy, který jsem ještě jako docent dělal pro Ministerstvo životního prostředí a ihle divce, ono je to skoro 20 let, 2002. A už tehdy jsem tam různý principy a další věci psal, něco se možná dostalo do právního řádu, mnoho ne. Myslím si, že jeden z těch základních problémů ve vztahu k vodě a další je odnímání půdy a zejména zastavování. A vzpomínám na členku Stuže, již zemřelou, Emilku Strejčkovou, která vždycky říkala ty povrchy, ty povrchy. A měla na mysli, že prostě půda, když se překryje jakkoliv parkovištěm, betonem, stavbou, prostě už neplní ty biologické a konečně ani produkční funkce zemědělský, ale už prostě je jednou provždy ztracená. To znamená, nejenom za odnímání a za další, ale i za překrývání by se měly platit nějaké poplatky. Mělo by to být nastavené tak prostě, aby to pan náměstek řekl, to je dobře, jestli se teda pomaluje to množství výjmaný zemědělský půdy. To není náš, jenom náš problém, když mluvím s Rakušanama, Němcema, tak jsou z toho taky nešťastný, byť v poměru na velikost její země, třeba ta rychlost u výjímání zemědělský půdy a zastavování je možná pomalejší, u Rakušanů možná rychlejší, těžko říct. Nicméně před ještě 20 lety jsem učil, že je 55% zemědělský půdy, teď už bylo řečeno 54. Lesní nám malinko přibývá, ale ty zastavěný přibývá daleko, daleko více. Takže je to základní problém, jak tomu čelit. Pokud se týká práva, tak máme zase čtyři segmenty práva v zásadě. Soukromé právo, občanský zákoník, pak veřejné právo, to je zejména zákon už zmíněný OZPF a lesní zákon. Potom to jsou další normy, které můžou jako zvenčí ovlivňovat tu kvalitu půdy a těch je ohromné množství, jak z práva životního prostředí, zemědělského práva a tak dále, zákon o hnojivech, zákon vodní, zákon o ochraně přírody a krajiny a další. No a pak je to super zákon, který teď byl přijat nový, uvidíme, zda bude definitivně přijat a jak nabude účinnosti. A to je stavební zákon, protože územní plánování a stavební řád samozřejmě velice ovlivňuje to, jak se území a plochy rozvíjejí. Nicméně právo to nevyřeší, právo může vytvořit lepší nebo horší rámec pro ochranu půdy, nebudou-li společenský zájem, nebude-li vědecký popis a nebudou-li zejména vědcům naslouchat politici, a to vidíme i jinde, koronavirová pandemie a tak dále, že někdy málo naslouchají, tak prostě se to bude vyvíjet v tom špatném slova smyslu. To znamená, není tak velký problém vymyslet zákony a pravidla, není tak velký problém dát vyhlášku, větší problém je politicky dohodnout se, kolik těch tun z hektaru se může odnést nebo ne za rok, ale je to otázka politické vůle. A tady skutečně ten problém bude, jestli budeme teda jezdit nebo jíst, že jo, follow tanks or follow teller, jestli budou všude žlutá pole. Víte, já mám trochu sedou hrybu, protože sklízíme sena teď, tak bych taky rád, aby jsme skončili co nejdřív, abych ještě mohl sekat. A to je teda základní problém. A poslední poznámka, tím končím, abych do časový limit dodržel, je v tom, že ta půda má jednu nevýhodu. Má tu nevýhodu, že je spojena s konkrétním teritoriem státního území, v našem případě České republiky. A tudíž je tu minimální regulace mezinárodním a evropským unijním právem.
oproti ovzduší, oproti vodě, oproti přírodě, tedy biodiverzitě, odpadům a dalším. Takže tady je to do značné míry na nás a Evropská unie ani mezinárodní právo nám do tohohle až tak moc nezasahuje. Byť vím, říkal vždycky náměstek ministra zahraničních věcí doktor Smolek, že už se léta uvažuje o rámcový směrnice o půdě, protože ten problém je pociťován celý Evropský unii podobně, prostě ztráty, zastavování a zhoršování kvality půdy. Nicméně ta politická vůle tam zatím taková není. Takže držme se, snažme se každou půdu, která je zachránit. Mně i napadá, tím končím, že kdysi byl takovýto ošklivý hektar za socialismu, když se někde zastavilo, tak se muselo rekultivovat. Bohužel ty rekultivace a meliorace byly naopak totální rozvrat, zejména vodního režimu, prostě péra a odvodnění a tak. Nicméně dneska by hektar za hektar v tom smyslu, že by se brownfieldy a zabetonované a prostě zničené plochy trochu vracely tomu, že by byly tedy odbetonované a byly tam nějaké přírodní plochy, ať už lesní nebo zemědělský, by asi stálo za to. Nicméně nedovedu si představit, že by ta rychlost mohla být tak intenzivní, že by to ten úbytek nahradilo, jedině snad zbrzdilo. Děkuju vám za pozornost.